Ahoj lidi, zdravím vás ze Zlína. Dneska mám pro vás velmi pěknou cyklus jedničku, která se nachází na jižních svazích. Nejprve si dáme dobrou kávu a hned potom půjdeme na to. Vítejte ve Zlíně! Tak co? Takhle má ten byt? Jak sami vidíte, byt je velký, vzdušný, velmi příjemný a jsou zde velmi pěkně sladěné materiály. Velkou výhodou jsou okna na obě strany a kompletně průchozí dispozice. Pokud se vám byt líbí stejně jako mě, neváhejte, zavolejte mi a hlavně buďte bez starostí.